Ahoj secná, jmenuji se Ericsson, ale říkají mi Sony. Tablety, notebooky, všechno ve slevě, nekoupíte? No, já nic nepotřebuju, takže nic nekoupím. V tom případě akce, sleva 20% navíc. Ale já to nepotřebuju, tablet je na mě moc velký, já mám radši malý telefon. Není. Srazí se, pane. Srazí se. Křídu pořádně nastrouháme, přidáme trochu sloní moči. Tento trik mě naučil můj kámoš Jirka Babica. Ale hlavně nezapomeňte, že lví exkrement musíte nakrájet na opravdu malé kousky. Měli jsme radši objednat pizzu. Už zase? Drž tu misku pořádně. Skočil na to. Ahoj Edo, nakonec jsme nikam nejeli. No, tak vás všichni zdravíme. Buongiorno. Prdel. Ano, máš pravdu, je to super, miláčku. Máš hlad? Jirku Babicu ne. Ten stojí za hovno. Abe, jak jde pivo? Teda život? Smrdíš. Shut up. Jdeme srát. Hrát. Nehraj si na Rockyho. Dostala jsem to. To je, myslím, americký tenis, ne? Jím jdou asi všechny sporty, co? Jenom penis. Faul. Píše za prdel na zemi jsou 2 minuty. Raz, 2, 3, rozhodčí je píč. Fuck you. To byl skoro šach. OMG.